máme pocit, že to je, jak říká Honza, že jsme v takové vybrané společnosti a tu vybranou společnost vlastně tvoříte vy všichni. A my moc děkujeme, že jste dorazili. Já bych chtěla říct, že vlastně tenhle ten rok byl pro nás hodně průlomový, protože jsme se změnili z nadačního fondu na nadaci. Mám velkou radost, že nejen, že udělujeme ceny Neuron, ve kterých nadále pokračujeme, ale v současné době také se zaměřujeme na podporu mladých lidí a rozvíjíme vlastně lásku k vědě. To je to, co mi dělá radost Neuron, že to je jedno z těch několika skupin, a naštěstí jich je víc v téhle zemi, který se snaží z tohohle udělat místo, kde se našim dětem bude dobře žít. A musíme si vybudovat ostrůvky pozitivní deviace, které budou fungovat, kde věci budou fungovat, a ke kterým se doufejme nakonec připojí ty ostatní. Díky Neuronu, že se o to pokouší, a myslím, že se to docela dobře daří. A já jsem ohromně rád, že v České republice je jednak hodně těch, kteří něco zkoumají, že jsou tady opravdu dobří vědci, a pak, že tady je spousta těch a přibývá jich pod křídly Neuronu, kteří jsou ochotní přispět. Takže všem těm chci poděkovat. To není moment.